fotbalu mě přivedl můj táta, který ho taky hrál, a v Klášterci jsem působil od svých 6 let do 13, než jsem přestoupil do Teplic. Na svůj debut si pamatuju, bylo to v reprezentaci U16, dvojzápas proti Slovensku, kde jsme první zápas vyhráli a druhý zápas prohráli, a v obou zápase jsem odhrál poločas. Pásku jsem věděl až 19, když se zranil spoluhráč Tomáš Česlák z Teplic, a byla to pro mě čest vést tento tým, jak v přátelských zápasech, tak i v zápasech kvalifikaci. Na zápas vzpomínám rád, nejenom protože to byl můj první ligový start, ale hlavně, že se loučila dlouholetá legenda Teplic, Pavel Verbíř. Přišlo na zápas hodně lidí a zápas to byl nádherný. Mark Krátký, ročník narození 93. Já za svého působení ho pamatuju už od žákovské kategorie přes dorosteneckou až teď po dospělou. Hraje pravého obránce i pravého záložníka, dobře se adaptuje i na levé straně, nedělá mu to problém hrát vlastně přes nohu. Řekl bych, že k jeho přednostem patří určitě rychlost, nasazení, nebát se do koncovky, výborná kopací technika, zahrává standardní situace, je na něm vidět chuť, si myslím, něco dokázat. Jsem pořád ještě mladý, musím na sobě pracovat a věřím, že když budu pracovat, tak to dřív nebo později přijde. Kluci, kteří vyjdou z dorostu, tak mají kde hrát, je to dobrý stupeň mezi dorostem a chlapama, a i pro A mužstva je to dobré si tam vyzkoušet a zařadit různé hráče, především ty mladší. Největší úspěch byl zatím zahrát si ligu za Teplice, kde jsem se na 3 zápasy dostal do základní sestavy.